Právě v těchto dnech probíhá v Mázhausu Chebského muzea výstava dětských výtvarných prací nazvaná Co viděli děti na výstavě. Jak již z jejího názvu vyplývá, je všech více než 80 kreseb žáků chebských základních škol inspirováno současnou výstavou čínských lidových hraček, hudebních nástrojů, lampionů a draků, kterou Chebské muzeum připravilo ve spolupráci s Náprstkovým muzeem a čínským velvyslanectvím v Praze. Z tohoto důvodu se slavnostního zahájení výstavy ujal Kulturní rada velvyslanectví, který zároveň ocenil 3 podle něj nejzdařilejší obrázky. Byl to nesmírně těžký výběr a nejraději bych odměnil úplně všechny. České děti umí malovat opravdu dobře a na těch obrázcích je vidět, že při kreslení hodně používají fantazii. Navíc já, když si vzpomenu na své dětství, tak si dobře uvědomuji, že v jejich věku bych něco takového určitě nedokázal. Pracovnice Chebského muzea navíc vybrali ve spolupráci s profesionálními výtvarníky 10 nejoriginálnějších výtvorů, jejichž dětští autoři dostali plyšová zvířátka ušitá v Číně podle předloh českých návrhářů. Zkrátka ale nepřišli ani ostatní děti a každé z nich si z muzea odneslo drobný dárek. Po vernisáži výstavy následovalo vystoupení skupiny Kung Pao, složené ze studentů sinologie, která návštěvníkům zahrála směsici čínské lidové hudby a současného roku. Dětské výtvarné práce, stejně jako výstavu čínských lidových hraček, si můžete v Chebském muzeu prohlédnout až do 18. listopadu.